Vítejte kamarádi, dneska budete svědky neuvěřitelného závodu mezi kosmickými loděmi. Jsme v údolí plném nástrah. A podívejte se, to je závodní auto Spit a jeho dva konkurenti. Vypadá to na velmi těžký závod. Ahoj Spide, jak se máš? Jsi připraven dneska závodit? Výborně, ale nejdřív se vydáme do garáže. A tady už je i mechanik Rob. Jak to jde, Robe? Pomůžeš nám zase nachystat Spida na závod? Pojďme začít tím, že sundáme pneumatiky a pod podvozek umístíme desku, která umožní létat nad zemí. Přidáme dopředu také dva motory. A jednu velkou vrtuli dozadu. A nakonec turbo zrychlení. Spit je teď nachystaný závodit. A všichni účastníci už se řadí na startovní čáru. A tady už je trať. Tenhle závod bude skvělý. Všichni tři závodníci už jsou na startovní čáře a čekají na signál. Tři, dva, jedna, start! A už jsou na trati. Spit odstartoval trošku později, ale velmi rychle je dohání. Žlutá vesmírná loď je sice první, ale další dva závodníci se drží v těsném závěsu. Došlo ke srážce mezi Spidem a modrou vesmírnou lodí, která už do jeskyně nevletí. Vypadá to, že pro ní závod skončil. Poslední dva závodníci projeli jeskyní. Dávejte pozor na kameny. Přesně tak. A je tady poslední etapa závodu, temný tunel. Žlutý závodník se vrhnul do tunelu a za ním těsně následuje Spit. Jedou bok po boku. A Spit opět vítězí, projíždí jako první cílovou čárou. Perfektní výkon od našeho červeného závodníka. Gratulujeme. Uvidíme se příště na dalším neuvěřitelném závodě. Klikněte na tlačítko odebírat.